Jsou tady další rozhovory, pohovory. A jako první téma mám PC Engine poměr stran. Jak jsem hrál hru Ballistics a divil jsem se, že i to logo na začátku toho Psygnosis je splácnutý. Myslel jsem si, že to takhle odflákli, protože ta hra byla hrozná. Ale potom jsem si všiml, až potom, když už jsem to nahrál, že i ta hra, co jsem jí hrál, tak byla placatá. Takže všechno tam bylo placatý vlastně. Že ty míčky byly šišatý a podobně. A potom, když jsem se podíval sem na web, tady koukám, že je to normálně kulatý. Takže jsem čul někde nějakou zradu. A zjistil jsem, že jsem měl špatně nastavený emulátor. Respektive měl jsem tam zadanou volbu, vůbec nevím proč, kde se to tam vzalo. Že jedna z těch os, jako je vodorovná a svislá, měla ve okně menší šířku. A proto byl ten obraz splácnutý. Takže to bylo tím. To nebylo vůbec s těma hrama. A všiml jsem si toho až teprve tady u té Ballistics. A u těch, takže byly spláclí asi teda i všechny předchozí, protože mezi tím jsem nedělal s nastavením nic. Takže asi jsou v těch videích splácnutý všechny. A tam jsem si toho nevšiml teda. Což je divný, normálně si tohohle špatného poměru stran všimnu okamžitě, ale když to sám nahrávám, tak nevidím nic. Jsem rád, že vidím tu hru, natož nějaký špatný poměry. No takže jsem to opravil. On totiž, ten emulátor, má takovou jednu zvláštnost. A to tu, že normálně, když spouštím něco přes příkazovou řádku, a v Rotax máme se to spouští přes příkazovou řádku, ačkoliv ten člověk, co to spouští, to nevidí, tak do té příkazové řádky se dá napsat nějaký ještě další příkaz, třeba na zúžení v obrazu, nebo já nevím, na všechno možný. Prostě nějaký příkazy. A normálně u všech ostatních programů to vypadá tak, že když napíšu někam do příkazové řádky nějaký příkaz, tak ho to použije, ale když to příště spustím a ten příkaz tam nenapíšu, tak to je, jak to, jako by to bylo bez něj. Že jsem ho tam nenapsal, tak už to zase funguje bez něj. Jenže tady u toho emulátoru to funguje jinak. Tady to funguje tak, že já napíšu nějaký příkaz, spustím to, ten příkaz se provede a ještě navíc se zapíše do konfigurace toho emulátoru. Takže příště, když úplně umažu všechny příkazy, co tam navíc píšu, a spustím to samotný znova, tak to načte ten konfig, kam se to zapsalo. A všechno, co jsem tam původně ručně dopsal, tak to použije znova. Takže já jsem si myslel, to byl případ i té hry na PlayStationa, jak jsem použil myš na zaměřování, to byla ten Guncom, to byla ta pistole, jak se to jmenovalo, Time Crisis. Tak tam taky jsem si našel, ale to už nemělo na nic vliv, jsem si našel, jak se zapíná ta myš, respektive používá ta pistole, tak jsem to hrál na myši, dobrý, a potom jsem chtěl zase hrát jinou hru, ale na gamepadu, tak jsem ten příkaz jenom vymazal s tou myší, spustím to a nejde mi gamepad. No protože samozřejmě to používalo furt tu myš, i když jsem ten příkaz vyhodil, protože to bylo v konfiguraci. Tak jsem musel najít, jak se zapíná gamepad, jak se vypíná ta myš. Zase to tam připsat. Tím jsem to konečně přemazal v tom konfigu. Prostě hrozná věc. Takže tímhle podle mě nějak vzniklo to, že jsem nějak řešil velikost toho obrazu s těmahle různýma hodnotama, jako velikost, protože většinou ty hry jsou moc malinký v tom okýnku, se dává dvojnásobná velikost, když to hrajou ve okně, nebo ještě větší. Tak jsem asi zkoušel nějaký příkazy, čím se ten obraz zvětšuje. A pak jsem jenom smazal a už jsem to nechal bejt a on tam zůstal ten jeden příkaz zapsaný někde v konfigu neviditelně, že ten obraz byl prostě placatý. Takže to byl ten problém s těma placatýma hrama. Hlavně s touhle teda, na který jsem to viděl. Ale zatím, doteď mi to nevadilo, ani jsem si to nevšiml. Na ty starý videa jsem ještě nekoukal, jak je to moc vidět nebo není. Každopádně, tady na tu hru to vliv nemělo, protože ta je hrozná. Ale na ty ostatní možná na některý to mohlo mít nějaký vliv. Ono taky, když je ten obraz placatý, tak tam je, není jenom problém v tom, že to je ta grafika deformovaná. Ale tam je taky problém v tom, že když je takhle spláclý a já jdu takhle doprava, tak jdu pomalu a když jdu stejnou rychlostí nahoru nebo dolů, tak jdu rychlejš.
Jo, protože ten obraz je takhle splácnutej. Takže jdu pomalinku, pomalinku a nahoru jdu normální rychlostí a dolů. Takže to ovlivňuje hratelnost. No. No nic. Takže to jsem opravil a už se to nebude opakovat. Další téma si dáme hry na přání. Tak. Měl jsem zase nějaký požadavek na hru na přání, na Michaela Jacksona, Moonwalkera. Což bych klidně rád nahrál, ale od jisté doby už nenahrávám hry na přání, ale pokud to někdo chce, tak by musel udělat následující věc. Vleze si na tyhle stránky, jak tady na konci videa vždycky ukazuju. A tady je podpora a odměny, to je buď Patreon nebo účet. Takže já když si vlezu na Patreon, tady si jedu dolů, tohle si můžu nějak zvětšit, tady show more, takhle. Tak a tady jsou tři možnosti, jak mě podpořit, nebo jak si pořídit členství nějaký. První členství je bronzový za 30 Kč měsíčně, když si kliknu na join, tím se tam projdu nějakýma kreditkama a tak a měsíčně se to automaticky platí. A jako odměnu za to ten člověk dostane za prvý na Discordu dostane bronzovou roli, bude odlišený od ostatních a může mi napsat, jakou platformu chce zvýhodnit v tom losování na konci. To znamená, že já když budu potom na konci losovat tady platformy, tak on chce, nebo vy byste chtěli zvýhodnit třeba Amigu, že jo? Tu bych zvýhodnil třeba já. Aby se častěji vylosovaly hry z Amigy. No tak já bych jí sem ještě jednou připsal a tím pádem v tom seznamu je dvakrát a má dvojitou šanci, dvakrát tak vyšší na to vylosování. Tak to je jedna věc. Když, nevím teda, proč je tady Most Popular označená tato volba, když to si tam nikdy nikde to nezadávám, aspoň jsem to nikde nenašel, proč je to tady označený. Nikdo to ještě si nic z toho tady nezaplatil, takže nevím, kde se to tady vzalo, no ale dobrý. No a potom je tady stříbrný členství za 80 Kč měsíčně. Tak tady kromě tohohle těchto všech odměn v tom předchozím je ještě navíc videohra na přání a karetní hra pamatovák. Takže tady dostanete teda na Discordu roli stříbrnou, takže budete v ní sekci. Ta videohra na přání je právě to, když chcete, abych zahrál nějakou hru, pořídíte si tohle členství, napíšete mi, zahraj si Moonwalkera, já si ho zahraju, hotovo. A ještě navíc je tady jako odměna karetní hra pamatovák, to je ta papírová karetní hra, kterou jsem vyrobil. Prototyp to je, ručně vyrobený. Pošlu to na vaši adresu, když budete chtít. Jenom pokud to ještě budu mít. To mám jenom pár kusů. No a potom je tady ještě zlatý členství za 245 Kč měsíčně. A tam je navíc, kromě tohohle všeho, ještě deskovka na přání, takže na mém druhém kanále můžu zahrát deskovku na přání z těch, kterých mám a udělat let's play. Tak to je jedna možnost, jak získat hru na přání vlastně, abych zahrál. A nebo je tady ještě možnost přes účet, když nechcete přes Patreon a tam ty opičárny řešit. Tak Patreon to je vlastně úplně to samé, jenom je to trošku očesaný. Je to očesaný od ty Discordy a je to očesaný od tu hru pamatovák, o tu karetní hru. Jinak je to úplně stejný a stačí jenom tady tím QR kódem zaplatit, anebo tady to poslat normálně na tenhle účet. A ještě něco jsem k tomu chtěl, jo, tady to, že není měsíčně placený, to je prostě jednorázová platba a platí to na ten měsíc, takže já nevím, když tady si zaplatíte za těch 30 Kč toho bronzový členství, tak vyberete si zvýhodnění nějaký té platformy, tak to bude platit měsíc. Měsíc s tím budu losovat a pak to odstraním, když už nebudete dál pokračovat v tom, v té podpoře. No. Takže to je asi tak k tomu, k těm hrám na přání a těm odměnám a podobně. Já se můžu vrátit asi sem na Rotax moment. A jinak, proč to nedělám zadarmo? To je proto, protože přece jenom já si chci tady vylosovat nějaký hry náhodně. Ideálně ty, který jsem vůbec nehrál, abych byl překvapený a vyzkoušel si něco, co jsem nikdy nehrál. A za druhý taky nechci být takový jako
sluha, že kdokoliv si přijde a řekne, hele, udělej tohle, tak já to udělám. A budu vlastně tady mít takovou povinnou práci a nic z toho. Jo. Tak to není úplně takový, co bych chtěl. Ale když mě někdo podpoří naprosto směšnou částkou, no směšnou, ono je to těch 80 korun, že jo, ale pro mě směšnou, protože mě z toho strhnou ještě aspoň polovinu určitě, jednak Patreon a jednak potom, když si to pošlu na účet a kdo ví všechno, co. Takže já z toho stejně vlastně nic nebudu mít, jo. Ale aspoň vy vyvinete nějakou snahu něco pro to udělat a mě to potom motivuje. Už jenom, že jste pro to něco udělali a nejenom řekli, ale udělej tohle. Takže takováhle výměná akce sice pro mě furt, jako kdybych to dělal pro peníze, tak je to absolutně nesmysl, že jo, za 80 korun tady, nevím, hodinu, dvě hodiny hrát, to, já nevím, to se nedá vůbec srovnávat s nějakým výdělkem někde, jo, takže to je úplně nesmysl, ale je to přece jenom z vaší strany nějaká akce, kterou uděláte a já mám potom motivaci. Stejně jako když dáte třeba like nebo napíšete komentář, tak je to pro mě motivace. Takže takhle, aby bylo jasno, proč to tam je. Jo? Takže můžeme jít na další téma. Další téma je... pamatovák. Jiná témata. To úplně nesouvisí s těmahle retrohrama, ale právě jak jsem o tom teďka mluvil, jak tam je ta odměna za tu, na tu na ten pamatovák, prostě ta karetní hra. Tak jsem měl tam dotaz, jestli budou další témata, protože tenhle mám to ukazovat, on to stejně nebude vidět. A tamhle, kdybych dlouze natáhl ruku, tak bych to nedošáhl. Tak to ukazovat nebudu. Navíc je o tom video na tomhle kanále, myslím ještě, než jsem to přesunul na ten druhý, ty deskovky, takže tam se můžete podívat, co to vlastně, jestli to nevíte. No prostě karetní hra taková, poznávací. A je tam téma zvířata. No jestli budou i jiný témata, tak budou, protože jsem si objednal lis, kterým se to bude dělat, protože si to chci vyrábět sám, protože mě to baví. Takže budu moct udělat nekonečno různých verzí. Doufejme, že to bude teda fungovat, jak si myslím. Takže až mi to přijde, musel jsem to objednat ze Slovenska, oni to tam ještě nemají, takže to bude ještě trvat asi 14 dní. A pak si k tomu musím nechat vyrobit nějaký ty vyřezávací šablony. No a pak to můžu začít vyrábět. Musím to ještě upravit, protože teďka jsem měl ty podklady na A3 papíru, tohle bude jenom na A4, takže ještě s tím bude nějaká práce, no ale pak si budu moct dělat, jaký chci, v jakém množství chci. Nečekám teda, že na tom zbohatnu, ale bude to taková moje zábava. Další. Takže jo, další témata budou. Takže dál tady máme zvuk u her. Zvuk u her. Zase jsem měl dotaz, jestli bych mohl dát zvuk z her trošku na hlas, protože někdy není tolik slyšet. No, to je trošku komplikovanější, protože za prvý já mluvím dost potichu, a když se snažím chvíli mluvit na hlas, tak stejně za chvíli na to zapomenu a mluvím zase normálně tak, jak mluvím, je mi to přirozený. Akor, když tady mě nikdo nepřekřikuje, s nikým se nebavím, tak prostě s tím hlasem klesnu na určitou úroveň. A nebyl bych slyšet zase já. U některých, a ještě je to důležitý v tom, že u některých her by to šlo třeba trošku snížit, protože ty jsou opravdu potichu, respektive platformem, ale i u her různých. Na stejné platformě. Ale pak jsou platformy, kde já tam tu hlasitost mám stejnou pro všechno. A kde je to prostě hlasitější a někde je to tišejší na těch platformách. Takže já jsem to původně chtěl trošku zvýšit, ale pak jsem si pustil teďka ke konci nějakou hru, co to bylo. Co to mohlo být, počkat.
už nevím, buď Darkman, nebo Auta, nebo něco. Rocodego. A tam už ta hlasitost... Ne, počka, to byla ta střílečka, Time Crisis, jo. Tak tam je ta hlasitost z té hry, z PlayStationa, akorát bych řekl. Docela hlasitá, někdy až moc. A to jsem nic neměnil na té hlasitosti, ta je pořád stejně nastavená. Takže já se obávám, že to nebudu moc změnit, protože buď bych musel ladit každou hru úplně zvlášť, což asi nepůjde, nebo bych to asi nevyřešil, když je každá ta hlasitost té hry jiná. No. Takže asi to nevyřeším. No. Nenapadá mě jak. A nebo je tady ještě jedna možnost, ale s tím nemám zkušenosti, a to je právě rovnou téma další. A to je zvukový kompresor. To mě napadlo ale až teď, ale to téma znělo takhle, že jsem si teď nahrávám svůj zvuk z mikrofonu přes kompresor, který jsem si zadal jenom softwarovej do OBSka. Je to filtr, který by měl omezovat maximální hlasitost, aby to nepřebudilo ten vstupní signál. To znamená, že já, když se někdy leknu a zařvu trošku, tak už to tak jako chraplalo. A to není dobrý, to se neposlouchá dobře. Takže teď jsem to nastavil a mělo by to být tak, že když teď zařvu, tak to chraplat nebude. A omezí se ta maximální hlasitost. To jsem udělal u mikrofonu, nastavil jsem to podle nějakého návodu na internetu, protože tomu nerozumím, jak se to nastavuje. A zdá se, že by to nějak jakž takž mohlo fungovat. Nastavoval jsem to teda na jiný mikrofon, který tady mám vedle, na tenhle ten ne, možná bych to měl ještě trošku stáhnout, protože koukám, že když opravdu víc něco nahlas řeknu, tak to jde do červeného. A to by nemělo. Takže ještě bych to trošku stáhnul, ale jinak to nastavení se mi zdá, že bude aspoň trošku fungovat. A právě teď, jak jsem o tom mluvil před chvílí po tom zvuku u zvýšení těch her, tak možná by to šlo nastavit i na ty hry, aby ta hlasitost z té hry, ať je jakákoliv, prostě nepřesáhla určitou úroveň. Takže potom bych je mohl dát vlastně na hlas, ale nevím, jestli to tak funguje, nebo víc na hlas. A kdyby byly nějaký, který jsou opravdu hodně nahlas, tak ty by to ořízlo a snížilo by jim to tu hlasitost. Takže možná by to šlo tímhle způsobem vyřešit, a to budu muset ještě prozkoumat teda. Ono se to taky blbě testuje potom, když to takhle nastavím nějak hlasitost té hry a zkusím si nahrát nějaký testovací video. Tak třeba teď jsem rozkecanej, tak teďka bych tu hru třeba přehlušil. No ale potom po hodině, co hraju něco, tak klesnu s tím hlasem teprv potom. No a pak už bych třeba slyšet být nebyl, ale to by se časem mohlo vychytat. Takže teď mě právě napadlo to zkusit ten kompresor i na zvuk té hry, což by bylo dobrý, že by měla pořád vlastně v pohodě hlasitost. A mohlo by to fungovat. Uvidíme, to s tím ještě budu laborovat. Tak můžeme jít na další téma. Další téma je poslední a to jsou multiemulátory a příkazová řádka. Ty jsem měl dotaz pod videem, myslím, že to bylo zrovna pod minulejma rozhovorama, že se někdo divil, že potřebuju do Rotax máme emulátory, který potřebují příkazovou řádku, být spustitelný a ovladatelný přes příkazovou řádku. A nejen to teda je to potřeba, protože mám Rotax, máme vlastně program, který spustí emulátor a ten emulátor tomu emulátoru musí říct, co má spustit a jak. Takže a to se dělá přes příkazovou řádku. Takže za název emulátoru musím dát název hry, potom jestli se spustí ve okně nebo ve full screenu. A ještě ten emulátor jsem si vzpomněl, že musí mít, jsme se bavili o tom Nintendo DS, že musí mít nějaký vlastnosti, jako právě přepínání toho full screenu přes příkazovou řádku. Ale ještě musí mít, nebo měl by mít možnost ukončit ten emulátor escapem, klávesou escape. Což se zdá jako normální věc, všechno se ukončuje escapem, ale už i tak jeden emulátor
myslím, že minimálně jeden v Rotax máme, se nedá ukončit escapem. Naopak escape přepíná full screen a v okno. Úplně nechápu, kdo to vymyslel. A musí se vypnout, a myslím, že možná je tam ještě jiný, nevím, ale jeden musí se vypínat Alt F4, tuhletou klávesovou zkratku. Což jsem snad nikdy nepoužíval až doteď tady, že musím tímhle to zavírat. No a samozřejmě ten emulátor Nintendo DS taky neumí se vypnout escapem. Takže jako, co s tím, no. No každopádně já se ještě úplně nechystám přidávat ty nový emulátory, jenom to mám v plánu a chtěl bych, tak uvidím. No. A to jsou, jo, a hlavní otázka teďka byla ta nová, jestli není lepší použít multi-emulátor, protože jsou emulátory, které emulujou 10 různých konzolí třeba, než hledat do Rotax máme jednotlivý emulátory a u každého zjišťovat, jestli všechno umějí, jestli fungují, jak fungují a tak. To by bylo samozřejmě úplně nejlepší, mít jeden emulátor, který umí všechno a dát ho tam jednou a pak v něm spouštět všechny hry, že jo? Takže to je jedna práce a ne 10 emulátorů 10krát to tam implementovat a řešit všelijaký problémy. To je samozřejmě pravda, jenže problém je v tom, že ten multi emulátor nemá vlastně, on jakž takž všechno emuluje, něco třeba nejlíp, ale ty ostatní taky jakž takž a možná úplně blbě. Takže já bych chtěl vždycky takový ten skoro nejlepší emulátor, který jde sehnat a který zároveň vyhovuje těm požadavkům, který potřebuju. Viz třeba Amiga, emulace Amigy. Na to je nejlepší emulátor WinUAE. Umí vlastně všechno, všechny vlastnosti, furt je vyvíjený. No ale samozřejmě můžete si pořídit nějaký emulátor, multi-emulátor, který umí i Amigu, třeba MES. Ale pokud vím, tak například MES tam umí jenom Amigu 500, neumí hry na více disketách, neumí AGA hry a podobně. Takže mít takovýhle emulátor, který umí všechno, ale pak vlastně tu Amigu nebo i jinou platformu emuluje takhle na prd. Nevím teda, jestli teďka ještě třeba už to vylepšili, jo. Tak to je na prd. Já bych chtěl radši, aby to umělo pořádně, když už, nebo aspoň dobře nějak. Takže to je důvod, proč multiemulátor vlastně nepoužívám. I když právě ten Mednafen, myslím, v Rotax máme je, používá se na víc těch platform, ale ne úplně na všechny. Jo. Mám tam taky emulátor, ten Mednafen umí například, myslím, že i SNES, ale na SNES mám jiný emulátor. Protože v té době, nevím jak teď, i u toho Mednafenu psali, že jsou tam s tím SNESem nebo s něčím takovým nějaký problémy, tak jsem ho na to nepoužil a navíc jsem mu tam přidával až stejně později, když už jsem ten na SNES měl dávno zajetej. Takže to by byly všechny témata a teďka můžeme jít na to poslední, co jsem odehrál. Jako vždy. No a tady se podíváme, co jsem hrál za hry za minulou sérii, nebo co jsem prostě od minulých rozhovorů, pohovorů odehrál doteď. Takže je to tohle. Kid Clown in Crazy Chase. Tak tohle mě překvapilo a dokonce jsem tomu dal hodnocení super, protože je to super hra. A já jsem se toho bál, protože když jsem někde viděl nějakou clownskou hru, tak to bylo takový nakreslený ve stylu Simpsonů, ale asi tak 10krát hůř. A úplně hrozný. A tady to je prostě parádní hra. Má to sice nějaký malý nedostatek, to má asi každá hra, vždycky na něčem něco najdu, ale v podstatě vlastně nemá. Jo. Když si to vemu, kdybych to chtěl dohrát za jeden den, tak asi tam najdu. Jsou validní ty nedostatky, které tam říkám, že nemůžu dělat krok zpátky, když něco minu a že, já nevím, se tam můžu připojit jenom třikrát a pak zase musím opakovat všechny levely, jako jo, ale když mi ta hra má vydržet díl, tak asi to je v pohodě. Takže tohle je pěkná hra, srandovní, určitě by se vyplatilo hrát jí s dětma. A fakt, jako, jsem se pobavil, no. A ještě krásně namalovaná a animovaná, takže super.
paráda. No, potom jsem hrál Altered Beast. Ten jsem hrál na co? Jsem hrál na Mega Drive. Tady si přejdu do detailu, tak to je tohleto. Tady je ta mutace, já tam sbírám různý bonusy, je to plošinovka. A každý ten bonus mi dá lepší vlastně mutaci, jako já mutuju, zvyšuju svoji sílu a potom se proměním asi po třetí mutaci. Počkat, nejdřív mi praskne tričko, potom dostanu svaly pořádný a potom zmutuju úplně do nějakého zvířete. A ten má zase úplně jiný útoky. No tak tahle hra vypadá tak jako divně. Je to dost podobný teda Golden Axe, tou grafikou, hratelností ne, že to je úplně něco jiného, no úplně něco jiného je to, ale vypadá to podobně tou grafikou i těma ukazatelema zdraví a podobně. Takže ale ta hratelnost zase mě tam jako celkově řekl bych dobrá hra. Dokonce je i naučitelná, že když už se projdu si párkrát ten level, tak se ho můžu naučit tak, že už tam prostě neumřu a všechno udělám dobře. Ale největší problém, který sráží to hodnocení té hry pro mě, je to, že je to vytáčecí hra. Zase to tam nemá chvilkovou nesmrtelnost a když se mi někde něco nepovede, tak prostě tam si mě tam přehazujou mezi sebou a zabijou mě. Přitom, kdyby se mi to povedlo, tak mě nezabijou. A nebo je tam ještě taková nespravedlnost, že já když mutuju, tak nejsem nesmrtelný v tu chvíli. A akorát se nemůžu hejbat. Takže to je ještě navíc taková nespravedlnost, že já si sice vemu power up a než zmutuju, tak to chvíli trvá a oni mezi tím ke mně dojdou a zbijou mě a klidně mě i zabijou kvůli tomu. No, takže to je největší nevýhoda, tak proto jsem tomu dal průměr. A to je na tom to, co mě vytáčí. Co mě rozčiluje. Kdyby to tam nebylo, tak je to úplně v pohodě hra a možná bych tomu dal i hodnocení super. A možná bych ji i dokázal dohrát, protože se to opravdu dá naučit. Aspoň do té doby, kam jsem já došel, tak se mi to zdálo. Takže jako v pohodě, no. Až na ty detaily. Tak potom je tady hra Time Crisis na PlayStationa. Střílečka s pistolí. Já jsem to hrál nejdřív na gamepadu. Překvapilo mě na tom to, že ten gamepad, to ovládání na tom gamepadu bylo opravdu perfektně vymakaný. A že to mělo auto-aim. Že když jsem byl poblíž nějakého cíle, nějakého nepřítele, tak mi to ten zaměřovač mi to stáhlo přímo na něj a trefil jsem ho. Takže to opravdu bylo hratelné na tom gamepadu. To jsem teda nečekal, když jsem předtím hrál to VIP, tam se taky občas střílilo a ten zaměřovač byl úplně tragický. Tak tady byl krásně plynulý a ještě ten auto-aim, takže to fungovalo dobře. Ale potom se mi asi po půl hodině, co jsem to hrál, tak se mi odpojil ovladač. Vůbec nechápu proč, Windowsy si prostě řekli, už si hrál dost, tak odpojíme ovladač, už nepůjde zapojit. No a příště, tak jsem musel ukončit video. A když jsem příště znova začal, tak normálně to zase všechno fungovalo. Takže netuším, co si to vymyslelo. Já jsem, první moje myšlenka byla, jako, že se ten gamepad vybil, on z PlayStation 4, protože já mám zapojený přes prodlužovák, takže je vlastně dlouhý USB kabel a tam se může třeba stát, že to nenabíjí přes ten dlouhý kabel. Ale tím to nebylo, nebyl úplně naplno nabitej. Takže nevím, co to mělo znamenat. No a příště, když jsem to spouštěl znova, tak jsem si rovnou tam zjistil, jak se zapíná ovládání na myši. Jsem si myslel, že to bude lepší. Jenže to ovládání na tom gamepadu bylo tak dobrý, že to ovládání na myši nebylo o tolik lepší. Jsem si říkal, že to bude úplně v pohodě, ale jako úplně velký rozdíl v tom nebyl. Bylo to pohodlnější samozřejmě, ale úplně, že by to bylo něco jiného, to jsem se říct nedal. Navíc ten zaměřovač v tom emulátoru je takový červený, hrozně hubený. Takže občas jsem ho ztratil, když tam stál nějaký červený člověk. To je zrovna ten nebezpečný. A já jsem tím červeným zaměřovačem zajel na toho červeného člověka, tak jsem ho ztratil chvíli. Takže takovýhle komplikace se mi tam děly. Ale to bylo jenom málokrát, asi dvakrát se mi to stalo. No a takže párkrát jsem si to zahrál. Super hra.
ona je lehká v tom, že ty nepřátelé na vás střílejí a nic vám vlastně nedělají, jenom vám ubejhává čas. A vy, když je nebudete zabíjet, tak dojdete na ten čas. Jenže potom jsou tam nebezpeční nepřátelé, jako ten červený, nebo nějaký bazukač, nebo granátovec. Granátovec, to je dobrý slovo. No člověk, který házejí granáty. A to mi potom ubírá životnost, když mě trefí. A někdy střílejí tak strašně rychle, že to ani nestihnu uhnout. Kor ten červený člověk, když vystřelí tu kulku, tak ta letí docela rychle. A já musím rychle uhnout. A ještě to musím mít načasovaný tím způsobem, co jsem na začátku nevěděl, že já musím počítat s tím, že on tam přiběhne, namíří a vystřelí. A to nějaký čas trvá. A pak chvíli nic nedělá a pak vystřelí znova. A když já tohle to nemám v hlavě a nepočítám s tím a prostě jenom někdy vylezu, tak se může stát, že někdy vylezu a hned mě trefí kulka do hlavy. A já musím počítat s tím, že aha, teď tam přišel, tak buď jsem ho měl hned trefit, anebo jsem měl zalíst, počkat, až on vystřelí, i když to třeba nevidím, a pak, když už čeká, vylíst a odbouchnout ho, protože v tu chvíli mám bezpečno. No a když tohle to nedělám a jenom vylejzám si tak, jak se mi chce nebo nechce, no tak pak mě náhodně trefí, protože zrovna vylezu v tu chvíli, kdy on do mě vystřelí. Takže to je taková technika, která tam byla potřeba se naučit, což mi potom docela šlo, ale já jsem to hrál teda na easy, tam byla taková ještě potíž s tím vracení se na ten hlavní titulní obrázek, kde se volí ta obtížnost, protože když se do toho proklikne člověk, tak už se zpátky nedostane a nemůže si ji změnit. No ale pak jsem se dostal k nějakému bossovi, tam byl nějaký vrták, který jsem nevěděl, jak zabít, to bylo dost takový jako neviditelný. Na tom gamepadu by to bylo zase asi jednodušší, protože tam by mi to nejspíš přitahovalo ten zaměřovač právě do těch míst, kam mám střílet na tom vrtáku. To byl takový bulldozer. No a když jsem ho teda zabil konečně, tak mi to napsalo, že abych pokračoval dál, tak bych musel hrát na těžší obtížnost, respektive na normální, nehrát na easy. No. Takže to jsem jaksi vzdal, protože opravdu na té myši je to těžší, nebo není to těžší než na gamepadu, ale je to dost těžší, než si myslím, že by bylo na té pistoli, pro kterou je to dělané. Že přece jenom pistoli si namířím rychle, kam chci, z konce obrazu na druhý konec obrazu okamžitě a všechno sejmu, předpokládám, já jsem nikdy pistoli takovouhle neměl, předpokládám, že by to bylo teda snažší než tou myší, nebo než gamepadem. No, ale možná určitě by to šlo asi dohrát i na té myši, ale musel bych to hodně dlouho trénovat, takže. Ale celkově parádní hra. Škoda, že tam nejde ničit víc věcí. Na začátku jsem tam rozbil nějaké věci, nějaké skleničky, sklad, tady je vidět, že se rozbíjí sklo a podobně, ale škoda, že to tam není víc. No, čekal jsem, že se tam bude moct dát ničit víc věcí, no, ale není to o tom ničení tolik, jako o té hře samotné. Ale je to perfektní filmová hra taková, ty záběry tam mezi těma levelama, to bylo parádní. Tak další bylo, ježišmarja, to je název, to ani nebudu vyhledávat, to ani nevyhledám, no, protože to nemám na Rotax máme. To byla hra na Amigu, německá, která se jmenuje Erben der Erde die große Suche. Šílenost na asi 13 disket, říkám asi, protože jsem měl dvě verze, jedna byla na 12, myslím druhá na 13. Přičemž, když jsem to chtěl spustit, tak se to nespustilo. Ale všiml jsem si, že na poslední disketě je napsáno, že je tam instalace na hard disk. Tak jsem tam dal teda, nejdřív jsem vytvořil hard disk, připravil jsem to všechno, pak jsem tam dal tu disketu a ono se to z ní spustilo. Paradoxně, ta instalace tam teda byla, ale nešla zapnout. No, tak jsem to z té poslední diskety teda spustil a začalo se to normálně spouštět z disket, takže jsem to nahrál, je to teda adventura se zvířatama, krásně nakreslená, ozvučená, mluvený slovo je tam v tom intru, takže po všech stránkách, co jsem z toho viděl, tak se mi to líbilo, byl tam sice nějaký bug, za prvý to bylo hrozně pomalý, to jsem si potom zrychlil, a za druhý, když jsem s těma zvířatama vylez ven a chodil tam po té vesnici, nebo co to bylo, potom festivalu nějakým, tak oni pořád tak jako poskakovali. Nevím proč, co to mělo znamenat, možná nějaká chyba, nevím. No ale největší problém byl v tom, že je to německy. No. A na Amigu to, co jsem potom googlil, vůbec anglicky nevyšlo, takže
smůla, no. To jsem si to nezahrál. Vypadalo to pěkně, ale to byla opravdu snad, já nevím, jestli mě nějaká ještě zavolala, jako ty agent Mlíčňák, že jo, to jsem námi se zkoušel, protože to bylo dokonce i česky, to je asi polská hra, ale přeložená do češtiny. Zkoušel asi, já nevím, kdysi, když jsem měl ještě Amigu, tak jsem to prostě chvíli tam chodil a pak jsem to vypal, už jsem to v životě nehrál. A takovýhle hry, a to ten agent Mlíčňák ještě vypadá dobře, pak jsou ještě takový ty známý, že jo, co všichni znají, Oslí ostrov a já nevím co všechno. Tak to se mi nikdy moc nelíbilo, ani jsem to nehrál vlastně. Ten Amazon Queen a podobný. A tohle je asi jediná adventura tohohle stylu, která by mě zajímala a chtěl bych si ji vyzkoušet. No. A ona musí být zrovna německy. Tak bohužel. A hodnocení jsem jí dal teda průměr, no, ale to jenom kvůli tomu, že je to německy, no, protože jsem si to nemohl zahrát. Nebo že bych jí nedal žádný hodnocení, to je taky ještě možnost. No, no a potom specialita. To tady taky nemám, respektive na Rotax moment jsem to měl, ale už jsem to vybanoval. Super Mario Bros. 2, ale pozor, verze pro Mega Drive. To už jsem říkal při tom videu, že já to Mario nemám rád, nelíbí se mi to, a tak to tady stokrát opakovat nebudu, ale tohle není normální Mario. Protože je to na Mega Drive a už to bylo podezřelý, protože Mario většinou bývá na Nintendo konzole. A tohle je na Mega Drive. A samozřejmě se potvrdilo to, že je to kopie, nějaká skopírovaná, ukradená verze Maria, pomenovaná jako díl 2, což by měl být asi ten nejpopulárnější starý, jenže to má grafiku z nějakého novějšího. Což by ještě všechno bylo úplně v pohodě pro mě. Ale to, že je tam taková hratelnost, spíš bych řekl nehratelnost, tam, já jsem tam třeba 10krát se snažil skočit na plošinku nade mnou, na jednu kostičku, jsem se tam nemohl trefit a pořád jsem sklouzával dolů, nebo to je prostě naprosto nehratelný, to ovládání. Ovládání naprosto příšerný. No hrůza, jak to někdo mohl takhle vymyslet, že to bude takhle strašný, to teda nechápu. To ani kdybych chtěl udělat takhle špatný ovládání, tak se mi to snad nepovede. No a stejně tak v ostatní věci, jako tam sbírám penízky a když jich sbírám z toho, tak asi mám dostat život. Ten počet životů tam nikde není, to hráč nepotřebuje vidět. No a když nasbírám 99 a pak ten poslední, tak se mi to vynuluje. Neudělá to žádný zvuk, neudělá to nic. Takže nevím, jestli jsem ten život dostal nebo ne. Pětečný. Když umřu, všechny životy, můžu se připojit. Čímkoliv, když tam běží odpočet, tak cokoliv zmáčknu, tak se připojím. Nemůžu to odmačkat, abych to tam nechtěl, jenže se připojím do prvního levelu. Tak proč se vlastně připojuju? Netuším, asi se jim to tam nechtělo kopírovat, tohleto připojování, tak prostě odstartuju hru jenom od začátku. No prostě strašný. Takže jsem to na Rotax moment vymazal, takovouhle spatlaninu. Mně nevadí, když by ta hra byla špatná, někdo vyrobí špatnou hru, přidám ji na Rotax moment v pohodě. Ale když někdo skopíruje a vytvoří paskvil, který vlastně vůbec ani nevyrobil, jenom skopíroval všechno, kromě té dobré hratelnosti, to jediný nedokázal, protože je to patlal, no tak to nemá smysl ani vůbec hrát. Takže tady už na Rotax máme to není. Je tam místo toho nějaká jiná hra, musel jsem to přejmenovat, protože nejdou mazat hry. No a potom konečně něco, co si vyhledáme, to, čemu už jsem dal samozřejmě odpad tomuhle, jo, ale toho jsem nedal odpad tomu Mariovi, protože i když Mária nesnáším a zahrál bych si ho, tak předpokládám teda, že bych mu nedal odpad jenom proto, že ho nesnáším, ale určitě bych dokázal ocenit i to, že je to prostě nějaká hratelná hra, kde se hraje s něčím, co se mi nelíbí, ale určitě nějakou hratelnost má. Takže minimálně průměr bych tomu dal a možná bych tomu dal i super. Můžu dát super hře, která se mi nelíbí, ale vidím, že prostě má nějaký potenciál dobrý. No ale tomuhle teda ne. Týhle tý kopy. Takže Darkman bylo další. A ten byl na NES. To bylo zajímavý, protože to jsem spustil. A nemohl jsem se dostat z té první obrazovky.
A to se ta hra nehraje na obrazovky, to je plošinovka, kde se normálně posouvá obraz a já jsem se nemohl dostat z první obrazovky. No potom jsem teda konečně zjistil, že se musí skočit na zeď a po té zdi vylíz nahoru. Pak jsem tam zase zjišťoval, tady je zrovna nahoře vidět ten provaz, po kterém se dá chodit, jenže pak se tam musí balancovat. A když to člověk nevybalancuje, tak spadne. No a já jsem nemohl přijít na to, jak se tam balancuje. A nakonec se balancuje úplně jednoduše, jo. Tam běhá taková čárka, musím ji udržovat uprostřed, respektive když dojede úplně moc na jednu stranu, tak spadne. No a vrací se právě doprostřed tlačítkama, levým tlačítkem a pravým tlačítkem. Úplně jednoduchý. Jenže mě to zmátlo, protože jsem získal pocit ze začátku, že se to balancuje buď vůbec ničím, a potom jsem zjistil, že jedním tlačítkem se balancují v obě strany. Tak jsem to pořád zkoušel a furt to nešlo, no a pak jsem zjistil, že normálně levým tlačítkem se to, ta čárka vrací z levé strany a druhým z druhý, no, z pravý. A to je jenom takový začátek na to ovládání. Ale ta hra je o tom, ještě jsem si teda nezjistil, jestli je to podle nějakého filmu, podle mě jo. Asi si to ani zjišťovat nebudu, to nepotřebuji vědět nutně. Ale hraju prostě za toho Darkmana asi. Tady zrovna chci zbít tohohle toho člověka, co tam chodí. A už i to bojování byl problém, než jsem se to naučil, protože já jsem ho normálně kopal, bylo vidět, že ho trefuju a nic mu to nedělá. Ale tady se musí bojovat tak, že já dojdu úplně k němu a když jsem úplně u něj a nemůžu jít dál, protože já se u něj zaseknu, tak potom musím dávat útok. A pak ho to teprve zraňuje, když jsem úplně u něj. Když jsem před ním, tak i přesto, že na něj krásně došáhnu, tak mu to nic nedělá. Takže tohle jsem se naučil. Jenže v dalších levelech, já se vždycky v dalším levelu převlíknu za někoho jiného. A v tom dalším levelu už se bojuje zase jinak. A tam už jsem na to nepřišel. Tam nepomohlo to, že jsem úplně u něj a mlátím. Ale musel jsem asi v nějakém intervalu, když ten protivník ještě neútočí, nebo už útočí, nebo nevím prostě. Někdy se mi podařilo, že ho třikrát trefím a umře. A někdy jsem se do něj prostě netrefil a umlátil mě. No, každý ten level je docela, dá se říct, když už ho člověk umí, jednoduchý, nebo malej, jednoduchý bych úplně neřekl, ale spíš takový malej, že to není dlouhý. No a když dojdu na konec, tak potom pokračuju nějakou mezihrou třeba, a nebo je tam další level a ten vypadá úplně jinak. Takže tady po tom levelu bylo, myslím, focení jo, to bylo focení, že musím fotit ve oknech vždycky toho nějakého nepřítele, který ho potřebuji dostihnout. No a potom byl level v lese, kde chodím, a je to tam mnohem těžší, právě kvůli tomu mlácení. No a pak jsou zase další a další levely, jenže já jsem se dostal právě do toho dalšího a dalšího levelu, kde byl takzvaně profesionálně nazvaný level, který mu se říká Šaškov. Takže zase Šašci klauni, že jo, moje neoblíbený. Ale to by nevadilo. Třeba Super Frogově je taky Šaškov a tam je to v pohodě. Jenže tady ta grafika byla tak hrozná, že tam nebylo poznat ani, jestli kam skáču, jestli je to podlaha nebo ne. A to už jsem nedal. Samozřejmě asi by to šlo se zase naučit. Protože třeba ten první level ze začátku vůbec jsem nevěděl, nějaký list mě tam rozlisoval a takový věci. No a pak, když už jsem to prošel, tak najednou jsem to věděl úplně v pohodě a prolítnul jsem to raz, dva, takže to bylo v pohodě. No takže týhle hře bych nejvíc vytknul to, že tam změnili to mlácení, protože a na to už jsem nepřišel, jak se má 100% udělat. A i přesto jsem se přesto dostal, no. Protože se tam dá dostkrát připojovat. Ale potom ten Šaškov to úplně zabil. Takže škoda. No a to byl teda Darkman. A pak tady máme jednu pecku. To je RCDGO. Závody RC autíček. Tak ty auta jsem nikdy neměl, ani hru, ani jako ve skutečnosti. Jsou to autíčka na dálkový ovládání. Nebo autíčka, no, auta. Auta malý. Malý auta. Tak to je vlastně podobný. Vlastně to je, simuluje to samý. Jsem si původně myslel, že normálně budu mít kameru na tom autě a normálně pojedu jako normální závody, simulátor nebo arkáda nebo něco takového z pohledu z toho auta. Akorát, že to nebude velký auto, ale bude to malý autíčko. No to jsem se splet, protože to je vlastně udělaný to, jak to
třeba v tom Japonsku funguje, že tam lidi s vysílačkama si vylezou na pódium, vepředu mají nějakou dráhu a tam ovládají ty své auta tím soutěží. Takže tohle je přesně to samé, akorát, že udělaný v počítačové hře. No je to jedna z nejhezčích her, kterou jsem kdy na PlayStationu viděl. Perfektní grafika. Ta hra je naprosto totálně promakaná. Do všech nejmenších detailů. Je vidět, že to dělal nějaký nadšenec, který chtěl, aby ta hra byla super. Protože tam je e-shop, tunění, i to ovládání v menu, nejenom ve hře, ale i to ovládání v menu, když si něco koupím, hned vidím, že jsem si to koupil, že si to mám tam nasadit, že to ještě nemám. Prostě nemusíte tam bloudit a říkat si, ježišmarja, co jsem, kde jsem, jak to udělat, co to, ne, všechno perfektní. A ta hratelnost taky, ke konci to bylo sice už úplně šíleně splašený, takže jsem byl furt ve zdi, takže tam nevím, co s tím, jo. Asi nějaký lepší reflexy bych potřeboval. Ale i během toho hraní většinou bývá problém právě s tím, že se ty auta někde zaseknou. Teďka člověk jede, chce dojet první, že jo, chce předjet toho prvního, už je druhej. A teďka někde zatočí špatně, nabourá, jenom tak jako štrejchne nějaký obrubník a teď se o to zasekne a teďka se z toho nemůže dostat, teď musí dávat zpátečku nebo já nevím co a nejde to prostě jen tam proklouznout a všichni ho předjedou, je to zkažený, že jo, a samozřejmě ho to naštve, je jasný. Tak tohle se tady vůbec neděje, tady se nedá zaseknout, tady když, i když někam vyjedu vedle nebo i úplně do protisměru, tak nemusím tam složitě se z toho vymotávat, stačí držet plyn, zatočit na jednu stranu a to auto krásně okolo té zdi se procpe, proklouzne a jede člověk hned dál. Takže to je úplně perfektně udělaná hra. Kdybych měl nějaké lepší hodnocení, tak bych tomu dal ještě lepší, ale já mám jenom super, takže neviděl jsem takhle krásnou hru. A promakanou. Jedinou jako takovou nedokonalost, kterou bych tomu vytknul, což je úplná blbost, a na kterou jsem si nespomněl už v tom videu, já jsem říkal, že jsem ještě něco chtěl říct, ale pak jsem si nespomněl co. A to je, když je tam někde nějaký kopec, tak to auto, iž přesto, že má pěknou fyziku, když tam házím smyky, nebo vybírám, nebo jenom zatáčím, jak se to vše jak naklání, a perfektní. A ježdění ve smyku, parádní. Prostě všechno je na tomhle super. Tak když je tam kopec a to auto jede do kopce, tak je vidět, že to není nějaký úplně 3D engine, protože tam už to není takhle promakaný, že bych plynule najel do toho kopce a tam prostě jedu a teď najednou mě to takhle nakopne a ještě mi přišlo, že jsem třeba ten kopec je takhle a já už jsem takhle, já nejsem, nekopíruju ten kopec. Takhle kopec a já bych měl je teda takhle jet a takhle plynule najet na ten kopec. Ale ono to podle mě vypadalo tak, že já jedu, teď to zjistí, že je to kopec, tak se takhle nějak naklopím a ještě blbě, že nekopíruju kopec, ale že je nějak takhle, jo, anebo je takhle. No, takže je to tam jako tak jako dohekovaný, ta jízda do toho kopce. Ale to vůbec nevadí, tam o těch kopcích to není a myslím si, že málo kdo by si to i všimnul. Jo. Takže ten kopeček je tam občas někde nějaký malej a že jsem tam takhle nějak v té rychlosti trošku jinak naklopený, to podle mě nemá vůbec žádný význam. A jenom jsem to chtěl zmínit, že jsem si toho všimnul, takže parádní hra. No a poslední věc, co tady mám dneska, to je Walker. A hele, tady máme toho Moonwalkera. Ale já chci Walkera na Amigu. To je tohleto. To jsem si vybral, to jsem nelosoval. To jsem si vybral, že si zahraju a budu si snažit to dohrát. Protože na Amize jsem si jednou právě taky, co si úplně vzpomínám, že na Amize jsem občas, tam to bylo vždycky tak, zahraju si nějakou hru, dobře, dostanu se do druhého levelu, tam někde umřu, vypnu a hraju něco jiného. No ale pak jsem si, vzpomínám si, jak jsem si řekl, sakra, už jsem několikrát hrál, co kdybych zabral a zkusil to dohrát, dostat se prostě až na konec, to musí nějak jít. Tak jsem se do toho dal a opravdu se mi to povedlo a dohrál jsem to. Ale už si vůbec nepamatuju, kolik je tam levelů. Jsou tam vždycky, jeden level je rozdělený na dva
Protože projdu vlastně půlku levelu, na konci nic, pak projdu zase půlku levelu a na konci boss. Tak jestli jsou tam 3 nebo 4, něco takového bych odhadoval. Tyhle ty dvojlevely. No, tak jsem si říkal, tak když jsem to zvládnul předtím, tak teďka dám nějaký trénink a časem to taky dám, že jo. Věděl jsem, že na poprvé to nedám, že to, tak lehký to není teda. No jenže už si tolik nevěřím po té chvíli, co jsem to hrál, protože mě se smažili. Já jsem, ale mám výmluvu, protože jak to hraju ve okně, tak ten emulátor má input lag na ovládání. To znamená, že já když hejbu myší, tak mám tu myš trošku zpomalenou. Tahle šipka je úplně bez žádného zpoždění. Přesně jak hejbnu, tak je to v pohodě. Takhle bych to odprásk, se střelil, všechno v pohodě. Jenže v tom emulátoru, když se hraje ve okně, tak to má trošku zpoždění, takže ten zaměřovač jako za sebou vláčím. A to je problém, když chci tady zaměřovat. Tady se musí docela přesně zaměřovat. A pak to nejde. A hrozně blbě se to hraje. Ale když se to spustí na celou obrazovku, ne ve okně, tak je ten lag o mnoho menší. A dá se to, myslím si, že už by se to dalo. Ale furt je to tam cítit, jo? Takže je to trošku furt problém. Ale snad by se to dalo. Takže příště si to spustím na celou obrazovku a uvidím, jestli to bude lepší nebo ne. A druhá věc, která mi tam ještě dělala problémy, je to přehřívání, to je tady. Když střílím, tak mi tady nabíhá teplota kulometů, a když naběhne úplně nahoru, tak mi to přestane střílet a musím chvíli pustit a ono to vychladne. Jenže jak já to mám potichu, tu hru, tak já jsem kolikrát si ani nevšiml, že to mám přehřátý a nestřílel jsem do nich. Takže tohle potřebuji vyřešit. Já bych potřeboval ty sluchátka tady, že na to nemám ten kabel prodlužovací a nechce se mi to potom přehazovat ty sluchátka tamhle vzadu za monitorem. Takže ještě nevím, jak to udělám s tím zvukem. A ještě tam bylo něco, co jsem teďka viděl, teď jsem to zakecal, už si zase nespomenu. Jo, že já jsem zapomněl ty strategie, co se tam má vlastně dělat, protože tam proti mně jezdili takový pásový tanky, takový tank, co má pásy do trouhelníků. A jezdí, on vždycky jel ke mně, tady se otočil, jel zpátky, otočil a začal do mě střílet. A buď mu ty střely můžu sestřelovat, jenže pak nemám zase čas na to, abych ho sestřelil, abych střelil do něj. Kor s tím lagem velkým, co jsem tam měl za tou myší, jsem byl rád. To jsem ani nestíhal zaměřovat ty jeho střely. No a pak jsem zjistil a když jsem to udělal, tak jsem si vzpomněl, že jsem to vlastně na Amize dělal tak, že když mi někdo takhle ujel a už se tady chystal po mně střílet, tenhle ten trojúhelníkový, tak stačilo jít k němu. On se vyděsil, že jo, když já stojím nad ním, tak by mě už netrefoval, už by střílel za mnou. Tak se vyděsil a zase se rozjel. No a takhle, když já je vyděsím, tak oni když jedou, tak nestřílej. Takže, když mi, a to můžou být třeba 3 na 1. Takže když oni už jeli zpátky, tak bylo dobrý vždycky k ním jít, vyděsit je, pak se zase vrátit, dělat si ty svoje věci, nebo mezi tím do nich střílet. No a oni zase jeli sem, otočili se, jeli zpátky a pak teprve se otočili a chtěli začít znovu střílet. No a to už jsem tam mohl jít zase po druhý, vrátit se a pak už jenom oddělat, protože oni než se tam zase vrátí a začnou střílet, tak to trvá docela dlouho. No a to jsou teprve ty začátečnické levely. Jo. Musí se hrát na těžší obtížnost, abych mohl jít dál, abych neskončil v půlce hry. No a když už jsem se skoro, podle mě jsem se dostal už na místo, kde se má objevit druhý hlavní boss, tak se mi to seklo. Protože tady nahoře někde vylez tenhle ten člověk a já jsem ani nevěděl, že tady nahoře můžou běhat. A on běžel a zaběh tady za obraz a furt po mně střílel. A potom zaběh asi ještě dál nebo co, protože už přestal i střílet. No ale furt tam byl živej, takže já jsem nemohl jít dál, furt se nemohl posunout obraz, takže já jsem to musel vypnout a ukončit video. Že bych musel hrát zase od začátku a s tím lagem se to nedalo, musím se to připravit na celou obrazovku. No takže nakonec, a to se mi ještě na mize nikdy nestalo, že by člověk takhle zaběhnul někde někam za obraz a zaseknul mi vlastně celou hru. No takže to byl důvod, proč jsem neviděl ani toho bosse druhýho. Myslím si, že už jsem u něj byl. Třeba ani ne, ale myslím, že jo.
Já teda vím, co tam bude za bose, tam bude jako i buldozer a tam bych neměl šanci s tímhletím lagovacím ovládáním, protože on vystřeluje rogala. Ty, co tam byli, taky občas. Vždycky vystřelí rogalo a ono tady krouží a bombarduje mě. No já potřebuji vždycky sestřelit to rogalo a střílet do něj. Když musím rozstřelit pásy, aby do mě neboural, nebo radlici a tak postupně ho celý zničit. No a pak je to už jenom o tom, že on vždycky vystřelí rogalo, já ho sejmu a střílím do něj. A on zase vystřelí rogalo, sejmu ho a střílím do něj. A takhle ho zabiju, když už má všechno zničený okolo. No jenže i kdybych se tam dostal a i kdybych ho takhle dokázal zničit, že už stačí dělat jenom tyhle dvě věci, střílet do rogala a střílet do něj, tak bych to stejně nedal, protože to rogalo bych nedokázal zaměřit tady s tím lagovacím zaměřováním. Ale aspoň bych viděl toho bossa. Takže to je můj úkol do budoucna, pokusit se to dohrát. A když jsem to viděl, tak teda už si nevěřím, že to dohraju. Protože za prvý ten lag přesto i v tom full screenu nějaký je. A za druhý je to docela těžký, no. A nepřipadá mi to úplně jako taková hra, kde se to člověk úplně přesně může naučit, ale možná jenom protože jsem to teď hrál po dlouhé době jednou, jo. Já třeba když jsem hrál Kung Fu Mastera na hracích automatech v emulátoru, tak tam jsem to hrál asi 10 hodin, protože jsem chtěl překonat soupeře. Ale tam pořád jako člověk vidí, nebo tam chodí zase náhodně, no, tak nevím, furt jsem tam viděl tu šanci, ale tady, když vidím, že vyběhne milion lidiček, tanky a všechno možný miny mi tam nahážou, tak trošku ztrácím odvahu teda, ale budu se snažit ještě. No a to bylo všechno pro dnešek. Takže já můžu jít nahrávat další hry, mezi tím to občas proložit tím Volkrem a uvidíme, co objevím, jestli objevím zase nějaký super hry. Tentokrát jsem hrál 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 her a z toho 4 byly super. Jsem ohodnotil super. Zatímco minule jsem jich hrál, myslím, víc. A žádná nebyla super. Takže takhle by to mohlo pokračovat dál. Tak příště zase u nějakých dalších vylosovaných her.